Dobrý den, zdraví vás Michal Křenek s panem Mánkem a jsme tady na Ještědu 10.8.2014. Já dělám dneska trojvýstup, možná čtverku dám, uvidím. Sjíždím dole na koloběžce, což je perfektní, jako fakt relax, adrenalin. A pan Mánek má tady pro vás, rekordman, pár slov. No já tady mám dneska už svůj celkový výstup číslo 2330. Lidi říkají, že jsem blázen a mají svým způsobem pravdu. Ale na druhé straně si říkám, že je to lepší, než stát dennodenně celý den u hracích automatů, kouřit jednu cigaretu za druhou a pít piva. Tady mám pohyb na čerstvém vzduchu, zdraví, spoustu zážitků, krásná krajina, kontakty s lidma. Nemůžu si to prostě vynachválit. Taky je to dobrý na zubnutí. Když vidíte ty nesmyslné diety, co ženy podstupují, aby schodily nějaký to kolo, prášky, cvičení různý, operace a já nevím, co všechno existuje, to je všechno komerce, tahání peněz. Já nic takového nepotřebuji, já můžu snít, co chci, kdy chci, kolik chci. O 10 kg jsem zubnul, od 20 se cítím mladší a od té doby, co chodím na ještě, tak jsem ještě nepotřeboval Viagru. Tak. Tady doporučuji všem, než všechny ty komerční záležitosti. Jo. A tady bych jenom dodal, že nemáme teda od společnosti nebo od Viagry žádný domluvený provize, jo? Není to žádná reklama. A já jenom potvrzuji chození do kopce, mám rád, teď jsem se k tomu hodně vrátil, protože dělám momentálně konstruktéra, sedím a prostě jsem nabral hodně kilo. A opravdu stačí pár výstupů a třeba jednou týdně a opravdu to člověk na sobě cítí, jo? Že se cítí úplně jinak a stačí opravdu tolik málo. Takže vás tady zdravím a mějte se fantasticky. Tady vás Michal Křenek a pan Mánek. Taky zdravím a bojujte.